A teď mi dovolte, abych s velkým potěšením pozvala na pódium. Já se nebudu nějak si přetvářovat, takže my si budeme tykat, protože to moje někdejší přítelkyně z raného dětství, tedy paní docentku Květu Lepilovou Lískovou, a poprosím ji o několik vzpomínek, jak jsme si řekli, o několik velcích slov. Kdyžka, tě vítám. Dobrý podvečer, vy jste to tak nazvali. Dovolte mi, abych nejdříve především poděkovala všem, kteří připravili tento krásný podvečer. O to krásnější, že já, když se podívám z okna, tak vůbec nevidím, že by pršelo, nesmělo pršet. Vůbec nevím, že by tam byla zima. Je tu tak krásný, jako když jsem opouštěla Baťov se svým drahým bratrem Lumírem, kterého musím vyvolat, já vám ho musím ukázat, že on, když jsem přišel, tak měl 5 let a já jsem měla 6 skoro. Takže ten Lumír je tam vzadu a on tam... Opravdu druhá má radost, že dnes tady jsem, protože on žije teď už dlouhá léta, řadu let ve Veroně se svou rodinou, se svou dcerou, on je architekt a jeho dcera je architektka a mají tam studio architektoniko a jsou to všechno architekti, ale muzikanti jsou taky, to zůstali celý život. My jsme s bratrem měli to velké štěstí, že jsme pochopili velice brzy, že nemůžeme žárlit na všechny sbory, které tatínek v životě měl. A přiřadili jsme se k té řadě těch zpěváčků a my jsme skutečně prospívali svoje dětství. Já vám dnes řeknu, že já, když jsem tu poslouchala ten pěvecký sbor, který tu stál, že jsem si znovu uvědomovala, jaká je to krása a něha v lidové písni. To nás provázelo velice krátkou dobu mého života. To je jenom pouhých prakticky 6 let, co já jsem tady byla. 7. Jiruško, my jsme sem přišli, to jsi měla pravdu, ale my jsme odešli už 1. prosince 45, a ne 47. Ano, ale to je 7. No, nevím, počítat. Dobré. Tak, a to je krásné. A to je krásné. No, ale třeba říct, že když jsem se teď podívala, tak jsem si uvědomila, že tady z toho balkonu jsme se v podstatě téměř loučili v tom roce 45, jsme zpívali s Baťovem. A uvědomuju si, že vlastně tady dole, když se podívám, tak tam, kde jsou ty zmrzliny a ty pizzerie, tam bývalo kino. A tam jsem viděla poprvé Sněhurku a 7 trpaslíků. A potom tam ještě bývalo, taky se tam ráma někdy modlilo, nebo tam byla nějaká... Takže si to přesně že pamatuju. Mám už taky vím, že můj bratr si to pamatuje ještě líp. Mnohé teď dnes, když jsme se tady potkali spolu, prakticky po letech poprvé, ačkoliv já už jsem tady byla několikrát, musím Mauc tam moc poděkovat velice svým spolužákům, kteří mě tady vždycky znamená, kolik se setkají ze základní školy, že? No, víte, popravdě řečeno, já naprosto ráda vám ukážu knížku Františka Liska Život s dětským zpěvem, kde patří kapitola Čekání, rok 38 až 45, patří opravdu jenom tomuto místu, kterému se tehdy říkalo Baťov, potom Bahňák, ale v podstatě, jak jsem sem přijížděla, vidím, že to už všechno jsou skutečně Otrokovice. Mně se pořád všichni ptají, kdykoliv přijdu, tak ty jsou různá sympozia, oni se mě ptají, tak jak to byly? Byli z Otrokovic nebo z Baťova? Já říkám, no tak ten Baťov byl uvnitř Otrokovic. Říkám to dobře? Tak, tady v té knižce je čekání. To čekání je to čekání na to, kdy skutečně znovu přijde osvobození. A čekání je uvedeno motem, které začíná takto. Vše nejlepší se začíná rozvíjet ve věku dětském. A napsal to tehdy František Lísek v roce 44. A zpěváci, kteří tady jsou se mnou, tak si vzpomenou, že v tom roce on měl 40 let a stalo se něco neúžasného, co vůbec, na co nemůžu nikdy do smrti zapomenout. Krásný den, tatínek měl 40, najednou ráno otevřeme okno, začnou vlát.
krásný vzduch, svěží začnou brát záclony a venku se ozve zpěv a malý Vacek diriguje a děti sami od sebe přišli zaspívat svou sborový stroj. Já jsem v životě neviděla tolik pohromadě tulipánů jako tehdy. Už jsme to dávali do zavařovaček, už to nebylo tam dát. Vzpomínáte si, jak tady, to se mě strašně v tom Baťovi vždycky líbilo, tady bylo plno trávy. My jsme jako děti, ačkoliv byla válka, tak jsme měli tu možnost přece jenom tady být jakoby v lázeňském místě. Kdokoliv sem přijde z Vašku, tak si říká, tady lidi žijí jak v ráji, jak v pohádce. To je nádherné místo, kde vy žijete. No, musím říct, že my jsme tady si opravdu to děsí bohatě užili. Nikam jsme nemohli jet, ale to, co jsme tu měli k dispozici v dětských letech, to bylo úžasné. Už bylo i koupaliště. A za tím koupalištěm si pamatuju, že jsme chodívali dokonce s panem naším drahým učitelem Omelkou, který mě učil z českého jazyka. A musím říct, a to si strašně ráda připomenu s vámi, že on jednoho krásného dne nás ze třídy vzal a šel s námi na procházky na to koupaliště. Tam jsme mu udělali pampeliškový věnec. On se stal pampeliškovým králem, dal si ho na hlavu a spokojoval s námi zpátky do třídy. Já prosím, já si myslím, že to je jeho vina, že jsem se stala češtinářkou potom, protože já jsem si poprvé uvědomila, jak on vzal křídu a natal, já to vím jako dneska napsal. Teď si budeme říkat, co jsme zažili, co bylo nejdůležitější. A my hned, pampelišky, tak jsme nás jim pampelišky. Protože já na to vzpomínám, protože ten květem patří pampeliškám, tady vždycky byla spousta pampelišek. A já si vzpomínám, jak tatínek krásným způsobem všecko, co zharmonizoval, Užijatelinka, Konopa a ostatní písně, které tu byly důvěrně vám známy, nakreslil obálku a napsal na to pampelišky. To znamená, všechny ty krásné písně byly pampelišky. Zelená obálka a žluté pampelišky. Jako dítě si to vybavuju, že to všechno je spojeno s tímto místem. Pak musím říct, že moje vzpomínky otců pramení z toho, že jsem byla bytostně zasažena školou, doslova do písma, proto jsem se asi taky stala kantorkou. Je to fakt, že v té škole ta byla mimořádná a dodnes, já si ji obdivuju, to je moderní budova, po všech stránkách úžasná budova. A v té budově si vzpomínám, že tam trávili dlouhé večery a týdny tam třeba trávili jak na soustředění moravští učitelé. Moravští učitelé, to byl pro mě ohromný zážitek, dodnes na to vzpomínám. A musím říct, že vlastně zpěv těch moravských učitelů, to bylo to, co vlastně inspirovalo dohromady tehdejšího ještě jejich zbormistra Šoupala a Františka Líska. Čili to všechno se váže tady v tomto městu. Pak se to váží i dalším učitelům. Je to vzpomínka dosti smutná. Nás učila paní učitelka, která měla také nádherné mírové jméno Hrdličková. A já si vzpomínám jako dítě, jak jsem šla po chodbě školy a najednou jsem viděla, jak tady paní učitelka z každé strany nějaký mužský s vyhrnutým límcem a s hrnutým kloboukem. A druhý den jsme slyšeli, že už není. Tehdy to byly takové ty záchvěvy té války, které nás zanechávaly jako si takovou citovou paměť. Musím říct, že ta škola základní má vždycky na člověka i asi ten nejsilnější vůbec vliv, který vůbec může být. Já bych ráda jenom z této knížky, kde musím říct, že ta kniha teď vychází znovu a jsem v tom nevinně, že vychází znovu, za všechno mém životě můžou zpěváčci. Že ti zpěváci jsou právě ti, kteří vlastně se věnují nejvíc odkazu Františka Liska. Čili ti zpěváci před 10 lety, když vzpomínali v Brně na nedožité 90. založili Lískův nadační fond. Ten fond chce rozvíjet hudebnost a zpěvnost dětí. Není nic krásnějšího, než aby děti dál rozvíjeli svoji zpěvnost a hudebnost. Protože zpěv, jak František Lísek objevil, předchází řeč. To je jeho světový objev. Ke konci života on zkoumal v mateřských školách nejmenší děti a prokázal, že dítě už dovede intonovat ve 2 měsících, slyšíte dobře, ve 2 měsících. To znamená, že zpěvu on věnoval tolik pozornosti, protože říká, že je to nejkrásnější mluva.
on zpěv považoval za hlubu srdce. A proto také učebnu, kterou tady měl hudebnu, tu vybavil nádhernými citáty ze Smetany, ty si představte válka. Citáty Smetana, Dvořák, děti nosili svéraz, to bylo moderní, tehdy se nosil svéraz, šil se svéraz, všichni zpívali ve svérazu. To byl svým způsobem veliká odvaha, kterou on tady projevil. Já bych mohla vám začít, vidíte, jak to jde, vyprávět, abych tady vyprávěla dál a dál. Těch vzpomínek je spousta, spousta z nich je uzavřena v knize. Tato kniha vychází znovu a vyjde i díky zpěváčkům, kteří se sejdou na mezinárodním festivalu a tam také přijedou naši drazí zpěváci odtud. Jsou tu ještě, oni jsou vzadu schovaní, ale je třeba říct, že opravdu přijedou a jsou, mě dojímají strašně zrovna ta Miruška Puncová, to je dívka, 70. dívka, která hraje na klavír, stále ještě se věnuje klavíru, ona studovala na konzervatoři, za ní přijela Mařenka Pečivová, která žila tady kousíček, taky žije v Brně, Eva Formánková Kesslerová, která taky žije v Brně, přišli ke mně do archivu a v tom archivu mě říkají, tak, a co teď budeme zpívat? To bylo první, co chtěli zpívat. Začali cvičit, měla jsem holoubka. Musím znovu zdůraznit, že já jsem zpěvačkům strašně vděčná za to, že nejenom zřídili Lisku nadační fond, ale dokonce společnost Františka Liska, která pečuje o odkaz, vědecký odkaz toho díla, protože to dílo má svoji uměleckou i vědeckou stránku. Takže, milí zpěváci, všem vám strašně děkuju, že vzpomínáte na Františka Liska i tady, v tomto krásném městě, ke kterému se vážou moje opravdu první a moc krásné vzpomínky s mým bratrem, protože opravdu vše nejlepší se začíná ve věku dětském, že vy dáte za pravdu. Děkuji vám. Já jsem si říkala, Ježiši, kdo to bude můj budoucí otec. Samozřejmě všechno v životě je totiž vždycky úplně jinak, že jo? Všechno bylo jinak, ale podepřel mě František Omelka. Já jsem k ním přišla jednou, ty jsem si na to vzpomněla, já jsem k ním přišla a tam u těch domečků jsou takové ty schodečky, že, pár schodku. Já jsem vyskákala nahoru, říkám, Jeruš, pojď si poslechnout. A začala jsem. Čela ve kraje chvíť, po lukách dobrou. A velice jsem to všelijak tak vytvořila, že dokonce tatínek přišel, tvůj tatínek přišel, zastavil se v těch dveřích, díval se na mě, říká, ty budeš hvězdou. No neměl pravdu. Na základě nejenom dnešního vystoupení, ale i dnešního vystoupení, myslím, že můj tatínek měl pravdu.
vážení přátelé, plyne to v příjemné pohodě a myslím, že ta bude ještě umocněna, tedy závěrečnou částí koncertu, kterou zase věnuje náš Český pěvecký sbor, vedený panem Zimákem, lidovým úpravám písní Františka Liska. Části našeho programu si vyslechněte lidové písně upravené doktorem Františkem Lískem, národním umělcem. Budou to Už je Jatelinka, kde uslyšíme trio podání Jaroslavy Novotné, Dany Budkové a Jaroslavy Slavíkové. Dále to bude píseň Konopa, konopa. Jako třetí zazní píseň Čižmičky. Solo ho zpívá Laďka Urbanová a Martina Váhová. Dále to bylo Čerešničky a jako poslední Tovačov, Tovačov. Už je Jatelinka, už je Jatelinka, už je Jatelinka, pokosená, pokosená. Už je moja míla, už je moja míla, už je moja míla,
pan Zimák se rozhodl, protože další písní budou Čižmičky, že zařadí před vaše vystoupení ještě zase tu dobovou nahrávku Čižmiček. A teďka konzultovali, jestli to má uvést on nebo já. Takže pane Zimáku, můžete? Členů paterských zpěváčků, já tam vidím Dášu Rozenou Šimákovou a nepochybně další. A myslím si, že je to něco naprosto neopakovatelného, ta atmosféra, kterou tady do staré nahrávky nás volávají. A já jsem velice ráda, že tedy zbor bude pokračovat s jednou písní. Já bych nám tomu řekl, pan Rýsek, když už jsme to zpívali v té první užijatelinka, já jsem si řekl, že to třeba má 5-6 slok, toto bude mě 4 sloky, tam se zpívali jenom 3. A já jsem chtěl nějak dodržet to, když jsou ty sloky, tak proč je nezaspívat. Takže my to ještě o jednu sloku přidáme. Takže Čižmičky.
Ani by mu robit nedala, závěr je na mě. Já vám řeknu a přiznám se k tomu, že jsem velmi šťasten, že se nám tento večer vás milovníků sborového zpěvu opravdu vydařil. Teď říkám jako paní Květuši, že to je tak půl roku práce. Skončili Vánoce, pan Dívenky, nedá se nic dělat, je před námi pan Lísek, pan Lisa, jedeme na to. Takže mám za to, že se nám to Dívenky podařilo, zpívalo se nám dobře. Jsem rád, že zpěv vám rozjasnil tváře, rozjasnil líce a tak, jak to napsal váš pan otec, opravdu. Zpěv je řečí srdce. Nejlepší mluva. A to platí. Takže děkujeme vám, přátelé. Ať co? S úsměvem, ať nám to zpívá a vy, ať milujete opravdu píseň. To je jedno jako. Ale, no, neodpustím si to, že bude to vědět pan Horlita, tady byl kdysi a já na to nezapomenu, že v tom kostele jsem taky strávil s tím chrámovým sborem hodně času a tady byl pátr Alois se jmenoval a ten si za námi přišel na kur, říká zpívejte, kdo zpívá, dvakrát se modlí. Děkuju vám.